Milovníci kuriózních plavidel se první zářijovou sobotu sešli pod hrází vyrovnávací nádrže ve Vyšším Brodě. I přes nepřízeň počasí jich bylo několik desítek. Je to 45. ročník. Od roku 73 se to jezdí. Účast, spokojenost. Určitě, viděli jste, že jsou tady kvalitní plavidla, je to recesistická akce, bavíme se a o tom to je. Posádky provedly poslední kontrolu svých strojů, převlékli se do pečlivě připravených kostýmů a šli se zaregistrovat. Ani zde nechyběla recese a dobrá nálada. My letos jedeme za pohřební službu, teď bych si dovolil vám dát vizitku. Naše pohřební služba se jmenuje Ode mě do země. Rakvičky bohužel už došly a to je asi tak všechno. Jsme z Hrdlořez a sídlo máme u Hřbitova. Při následné přejímce plavidel tvůrci představili svá díla a sehráli veselé scénky. Vše pečlivě sledovala bdělá porota tak, aby vyhodnotila tu nejlepší. Diváky nejvíce pobavila vzducholoď Zeppelin. My zastupujeme posádku Zeppelin Graft. Je to vzducholoď, která vlastně plula a nejkrásnější sponzorky, ty naše kočičky. Dámy a pánové, jmenuji se Eugenie Jürgen Vogel a jako hlavnímu konstruktérovi firmy Zeppelin je mi ctí představit prototyp vzducholodě Kraft Zeppelin. Spolíháme hlavně na Skota. Bez odezvy nezůstala ani osádka prďochů a hrobařů novou metodou pohřbívání. My nejsme žádný americký duchové, my jsme opravdu český prďoši na syrečkách a na tomhle, takže jsme si tady vytvořili takovou prdící zónu a jak vidíte, no je to sice, nechtěli jsme, protože nás bolí bříško, tohle jo, to, no teď to říkám, ale dobrý, že se nám to pomůže vždycky. Výběr z efektů zvuků prdů. Holčičí prd. Tak chlupatého řidiče nákladňáku. Čvak. Pohřební hlídka. Ale já chci. Takže na tři? Na tři. Dva. Tři. Před samotným startem se vodáci ještě stihli pobavit u pivní štafety a na památku se zvětšnili na společné fotografii. Ve 13.27 se zahoukáním vlaku bylo odstartováno a celé loďstvo se dalo do pohybu na 10-kilometrovou plavbu směr Rožmberk. První úskalí museli zdolávat hned pod lávkou ve Vyšším Brodě, kdy některé stroje neprojeli a jejich vrchní část musela být odmontována a znovu nasazena až za touto překážkou. Vyšibrodský jez prověřil kvalitu a pevnost lodí. Obstáli všechny, i když se pohřební hlídce utrhla rakev s neboštíkem a bylo třeba ji znovu připevnit. Vlastně dneska po 40. budu dohlížet jako Neptun, král, moří a vod, tak mě to tak napadlo. Já už jsem chtěl skončit lodi, tak se tak udělám 40. ročník, řeká jak od nás 40 slavíků, já to chtěl dělat po něm, 4 děti mám taky jako on, akorát ty peníze jeho nemám. Na cestu kromě nejstaršího účastníka Neptuna pečlivě dohlíželi i záchranáři připravení neprodleně pomoci všem plavcům v nouzi. Dávali také instrukce k proputí nejtěžšího úseku na Herbertově. Zde už netrpělivě vyhlíželi diváci a každé borce odměnili potleskem. Ocenili i rychlou reakci záchranného týmu, kdy lovil prvního muže přes palubu. Byla jim paradoxně rybička Nemo. Všechno dobře dopadlo a trosečník se mohl vrátit zpět do mořského akvária. Na celý konvoj už čekala jen poslední obtíž v Rožmberku. Hlavně, že jste se otočili, ahoj, ahoj. Nejoriginálnějším způsobem ji zdolal Zeppelin, který do cíle docouval. Právě on se stal vítězem letošního klání, v těsném závěsu za ním se umístila pohřební hlídka a prďoši.